Dobrý večer, vážení a milí posluchači. Dnes máme 8. března 2020 a vy posloucháte komentované zprávy. Vedle mě jako obvykle sedí Vladimír. Vladimírku. Ahoj, zase jsme se dlouho neviděli. No právě, ale to nevadí. Že ti bylo po mně smutno, viď? To víš, že jo, takovou dobu, 2 hodiny. No, tak já jsem o to zvykla. Já jsem si zrovna říkala, že ty tomu vlastně neděli vždycky máš takovou 3 hodinovku a to se nepočítá to, kolik času musíš věnovat třeba psaní právě knížky. Tak jsem si říkala, blíží se jarní svátky, ty by si byl taková dobrá kvočna. Ty by si přitom vyseděl takový kuřat, mohl by se zahřívat, tak ten tak na okraj, protože tady máš takový dělík už vysezený. No, se nedá nic dělat, když to chceš napsat, tak u toho musíš sedět, že jo? A píšu 2 věci, jak ty rytířský řády, tak betinku. Ano, přímo bych řekla, že trpělivost růže přináší, anebo taky někdy knížky. Takže se posuneme dál a podíváme se na to důležité. Dneska máme 8. března, jak jsem říkala. A já přeji všem ženám všechno nejlepší k mezinárodní žen a také děkuji všem mužům, kteří si na ně vzpomněli a poblahopřáli jim, protože je to tak, prostě bez žen bychom tady nebyli, když je pravda, že muži mají také na tom svůj podíl, ale přece jenom v této záležitosti to horší, jo, takový to těžší, náročnější, mají na bedrech ženy. A já nezapomněl ráno, hned jak jsi se zbudila. No jo, to jsem věděla, že se hned... Ne, tak jako byla jsem ráda samozřejmě. Takže se podíváme, co je aktuální v současné době. Máme tady online zprávu, 4 další případy koronaviru. Jen za neděli koronavirus má v Česku už 32 lidí. Nemocí COVID-19 se v Česku nakazilo už 31, tak už to máme 2. Další 3 potvrzené případy oznámil v neděli odpoledne premiér Andrej Babiš. Správa železnic začala o víkendu rozmisťovat na všech krajských nádražích a dalších frekventovaných nebo příhraničních stanicích stojany s dezinfekcí kvůli koronaviru. Itálie kvůli nekontrolovatnému šíření viru zavřela celou svou severní část. V karanténě se ocitlo 16 milionů lidí. Já, protože tady nemám přesné údaje, tak vám teďka přečtu, protože mi Monika Piloni posílala zprávu, jak to vypadá k dnešnímu datu. Takže dnes v neděli 8. března 2020 bylo vyléčeno 33 pacientů, celkem se zotavilo už 622 pacientů. Pozitivními na koronavirus je dosud 6387 osob. Ve 3557 případech mají lidé symptomy, z toho je 650 hospitalizovaných. Takže tak to vypadá v Itálii. Mimochodem na Polsko hlásí 8 lidí, v Rusku je 17 případů a Slovensko má 5 případů. Tak to je jenom tak v rychlosti, co jsem zjistila, jak to vypadá kolem nás, nějak Rakousko, tam jsou také případy, ale nemám tady informace, abych vám sdělila, kolik tam těch lidí je. Jak to vypadá teda na stanoviště? Stanoviště slouží, co se týká té dezinfekce rukou, která je na stanicích, na nádražích a podobně. Tak stanoviště slouží jako zázemí také i... Počkejte, tak mě to tady trošičku se posunulo. Ano, jsou tady kontejnery pro nouzové přežití, jsou tam ještě dány. Začaly v neděli večer na dálničním hraničním přechodu v Rozvadově na Tachovsku stavět hasiči ze záchranného útvaru. Takže to je pro
lidi, kteří se vracejí ze zahraničí. Stanoviště poslouží jako zázemí pro policisty, celníky a hasiče, kteří budou jako součást preventivních opatření proti šíření nového koronaviru provádět namátkové kontroly a měření teploty u cestujících přijíždějících do České republiky z Německa. Podobné kontroly budou fungovat od pondělních 7 hodin na 10 vybraných přechodech v České republice, řekl dnes ČTK v Rozhladově mluvčí hasičského záchranného sboru České republiky Rudolf Kramář. Tak, další potvrzený případ, to byla zpráva právě z 19.24 minut, to byl ten 32. Poslední muž je z hranic Hradce Králové a má spojitost s případy z Bostonu, řekl primně ministr zdravotnictví. Takže, jak jsem hlásila, Česko má momentálně 32 nakažených. Máš tam ještě nějakou zprávu? Ano, Itálie, je to opravdu tragické, protože v Itálii podle italských orgánů se navýšil během jednoho dne počet nakažených o 1200. V současné době tam je 5800 lidí nemocných. Obětí infekce už se stalo celkem 223 ale lidí. Ale vidíš to, já jsem to četla, pozitivních. Počet úmrtí se dnes zvýšil o 36. Ne, já tě musím opravit, protože těch pozitivních je 6387. A to byla ta zpráva od Moniky, kterou mi teďka posílala, takže to je skutečně úplně aktuální. Já jenom vidím, že 36 lidí jenom dneska zemřelo. Před panikou také varoval Miloš Zeman situaci kolem šíření nemoci COVID-19. Komentoval na koncertu konaném k 7. výročí jeho setrvávání ve funkci hlavy státu. A teď, co nám říká, chtěl bych vyzvat, abychom si především zachovali chladnou hlavu, protože nejhorší, co by nás mohlo potkat, je strach. Strach oslabuje, řekl Zeman. Vyjádřil také podporu krokům, které v souvislosti s nákazou dělají vláda a Bezpečnostní rada státu. Chtěl bych varovat před hysterií nebo panikou, řekl. Za nesmyslné označil počínání lidí, kteří si v obavě před epidemií nakupovali zásoby trvanlivých potravin. Zeman také prohlásil, že epidemie koronaviru přejde, jako to bylo v minulosti s jinými onemocněními. Podle prezidenta v minulosti vyvolala mezinárodní paniku, řada onemocnění, všechna ale odezněla. To je pravda. Tak jak je lidstvo staré, tak tady byly epidemie. A to bylo ještě v době, kdy nebylo ani očkování, takže na přelomu století 18. a 19. tady byla obrovská pandemie záškrtu a umíraly skutečně tisíce dětí. Největší epidemie v Evropě byla na španělskou chřipku po první světové válce, kde zemřelo 50 až 80 milionů lidí. Ano, takže tak, jak jsem říkala, tak jak prostě lidstvo je staré, tak jsou tady nemoce a já si myslím, že si mají lidé udělat nějaké zásoby, aby v případě právě, kdyby byli v izolaci, tak aby měli co jíst, aby si mohli uvařit. Ano, ano. Takže samozřejmě jsem už tady dvakrát, dvě neděle na to upozorňovala, že je potřeba mít nějaké zásoby, aby člověk nemusel chodit do obchodu a do supermarketu, kde já se domnívám, že to je také jedno z míst, kde se můžete nakazit. Já se, než najdeš na další zprávu, přikláním k tomu, že by lidé měli mít minimálně na těch 14 dní zásoby trvanlivých potravin, pitné vody a všeho potřebného, hlavně léky. Ano, protože to je další věc, kde je taková kumulace lidí nemocných a to je právě lékárna. Že? Ale právě proto, že když je ta karanténa, tak lidé, kteří nemají zásobu těch pravidelných léků, které musí používat, tak musí chodit, tedy pro ty léky by museli jít ven a pokud by byli v karanténě, tak se vystavují vysokým pokutám za prvé a za druhý, nebo by byli bez těch léků. To znamená, že já na rozdíl od pana prezidenta se domnívám, že by lidé měli mít minimálně na 14 dní
zásoby trvanlivých potravin a léku. A další věc je ta, že díky technice si tito lidé v karanténě mohou objednat potraviny i přes, jak online, přes internet, ale v tomhle případě bych teda doporučovala, aby byli označeni, aby měli na dveřích prostě informaci o tom, že se jedná právě o tu izolaci, aby se i lidé, kteří přijdou s nimi do styku při předávání třeba těch zásilek a tak podobně, tak aby o tom věděli a aby mohli udržovat nějaký ten odstup. Tady se mluví o tom, že ten člověk má být aspoň metr od toho dotyčného a vlastně hned dezinfikovat. Jinak, Vladimíre, co si myslíš, co je lepší, mít si ruce v teple nebo studené vodě? Já si myslím, že čím teplejší voda, tak tím je to lepší, ne? No vidíš, a není to pravda, je to pravda? Totiž úplně jedno, ale máš si počítat do 10, protože 10 vteřin by si měl ty ruce mít, a to se nepočítá pouštění vody a zavírání, ale čistě 10 vteřin by si člověk měl mít ruce, aby skutečně si je de facto vyčistil od bakterií a od virů. Ale v té teplé vodě je to příjemnější každopádně. No zase ušetříš, víš, to záleží, jak se na to podíváš. Takže se my podíváme na další zprávu. Ještě určitě se budeme vracet, protože ten koronavirus skutečně je. Jo, já jsem ještě chtěla podotknout, a sice to, že v Itálii 14 regionů je v izolaci. A spousta našich lidí ještě pořád je v Itálii. A když se budou vracet, tak mají být v karanténě. 14 dní by měli být tito lidé v karanténě. Jak jsem četla, tak jsou stanoviště, kde budou na Mátkově, ale to je z Německa, měřit teploty, jestli ti lidé nemají teplotu. A to je vlastně taková záchytná taková informace, kde by měli hned potom, co se zjistí, že mají zvýšenou teplotu, tak by měli být de facto ti lidé víc obezřetní a vlastně být v té karanténě, dávat si pozor. Tak já osobně nejsem příznivec paniky. Ono, když to vezmeme zase z druhé strany, tak jak byla koncem roku ta epidemie chřipky tady u nás v českých zemích, mě postihla taky ta těžká chřipka jenom díky Pepičkovi Žižkovi a jeho léku jsem se z toho velice rychle dostal, tak tady zemřelo 52 lidí jenom během prosince na chřipku. To znamená, že jestliže od toho začátku roku se tady objevují ty příznaky toho koronaviru, COVID-19 se to jmenuje, tak zatím z toho nemáme tady aspoň u nás v České republice hlášeno ani jediné úmrtí. A znova, když jsem četl informace z té Itálie, tak tam převážná většina těch lidí byla buď staršího věku, tedy se to týká nás, a nebo i v mladším věku, ti lidé ale trpí ještě nějakými jinými chorobama. Já jsem tam třeba četl případ 46-letého muže, který byl příliš mladý na to, aby ho koronavirus sklátil, ale ten muž trpěl velice silnou diabetes. No ale vzpomeně na toho čínského lékaře, kterému bylo 34 let a také zemřel, takže jako nikdo neví, jak ten jeho organismus bude reagovat. Každopádně, Soni, si myslím, že je obezřetnost na místě a lidé by se měli vyvarovat návštěv míst, kde je velká akumulace lidí. Třeba já osobně bych dnes v této situaci na Spartu ze Slaví nešel. A já jsem ještě k tomu chtěla jenom takovou informaci dodat, že Babiš apeloval na Itálii, aby uzavřela hranice a aby Italové nemohli cestovat. Ale bylo by to rozumné, kdyby všechny státy se takhle zachovaly.
Jde jenom, nejde o to ukázat na někoho prstem a vlastně druhou stranou se ti tam dostanou lidi z Rakouska nebo z Německa nebo no i odjinud. Vem si to, letecký provoz je teda tady omezen akorát ze severní Itálií a s Čínou, myslím, ještě myslím jedna země tam je, takže také asi to nestačí. No, na druhou stranu, nelze paralyzovat celý svět, samozřejmě. Ale na druhou stranu, já jsem četl dneska nějaké diskuzi, názor jedné dámy v vozovkách, která řekla, že byla na skvělé lyžovačce v tom ohroženém místě, že jí vůbec nic není a že by teda naprosto nechápala, proč by měla zůstávat doma. Brát ohled na druhý, tak. No, teď se nám stalo, že nám vypadl internet. No, tak. Tak se na to podíváme, protože já se zeptám Martina, jak to vypadá. Tak tady se stala opravdu nepříjemná věc, že vypadl internet. Martin zkouší nahodit ho zpátky. Doufejme, že se mu to povede, ale do té doby myslím, že bychom mohli pokračovat vzhledem k tomu, že tyto zprávy si pak naši posluchači mohou pustit z archivu. Vladimíre, jak ty to vidíš? Já bych tady taky pokračoval, protože nám teď se snažím to nahodit tady, ale ono to zatím nejde. Tady my jsme připojení, všechno funguje, ale nefungují nám streamy. Jo. V souvislosti s koronavirem bych zmínila i situace, které včera ukazovaly v televizi. A sice bylo to chování státu a lidí v případech, kdy tady u nás v České republice a i v Československu, protože to bylo ještě i z dob socialismu, kdy tady byly u nás záplavy. Bylo to docela zajímavé srovnání toho, právě jak reagoval stát v těchto kritických situacích a hlavně ale lidé. A na to si mě přivedl v souvislosti s tím koronavirem a tou dotyčnou v uvozovkách dámou, která na to kašle na lidi, nezajímají lidé. Bylo to opravdu, je to takové nesrovnatelné, jak lidé třeba ještě v roce 2002, jak se k sobě chovali úžasně, jak si pomáhali, jak byli k sobě ohleduplní, tak ta generace, která teďka nastoupila a která se nám tady projevuje v osobě třeba té dotyčné, anebo i dnes jsem se pobavila, jak mladí šli v průvodu a měli tam nějaké feministické heslo vepředu. V podstatě to byly děti, které šli po nábřeží v Praze a chtěli ty správné feministické, si dělali nároky. Musela jsem se tomu smát, ale hlavně je mi jich velice líto, protože v budoucím čase právě na to, co oni tady prosazují, tak na to sami doplatí ta společnost. Tak a mně se podařilo restartovat a nahodit internet. Dobře, takže takže jedeme v přímém přenosu. Jedeme dál. Máme tady novou zprávu. Proč policie žádá sněmovnu o vydání nenávist podněcující Karlu Maříkovou? První zprávy a facebookový profil Petra Štěpánka. Policie žádá sněmovnu o vydání poslankyně Karly Maříkové a chce ji trestně stíhat za výrok, kterým prý podněcovala k nenávisti, napsal na svém facebookovém profilu komentátor současného dění Petr Štěpánek a zveřejnil současně Maříkové nenávistný výrok. Poslankyně za SPD Karla Maříková napsala loni v lednu na svůj facebookový profil.
toto. Je zakázané dovážet invazivní nepůvodní druhy rostlin a zvířat na území Evropské unie. Muslimští imigranti také nejsou původními obyvateli Evropy a stejně jako invazivní druhy znamenají nečekané šíření a postupné vytlačení původních obyvatel Evropy. Proto by měli mít také zákaz vstupu na území Evropské unie. Policie nyní žádá sněmovnu o její vydání a chce ji za to trestně stíhat. Prý je to podněcování k nenávisti, napsal na svém facebookovém profilu komentátor současného dění Petr Štěpánek. Myslím, že za podněcování k nenávisti by měli být spíše stíháni funkcionáři policie České republiky v čele s policejním prezidentem Janem Švejdarem a ministr vnitra Jan Hamáček z ČSSD, protože něco tak komicky hloupého, jako v případě Maříkové vyprodukovala policie, nemůže u většiny normálních lidí vzbuzovat nic jiného než právě nenávist. Nenávist k policii, která naprosto nesmyslným způsobem pošlapává svobodu slova zaručenou ústavou. Nenávist k vládnoucím politikům, kteří něco podobného dovolují policii provozovat, nenávist k režimu, který tu vládne, nenávist k Evropské unii, která si tyto praktiky ve svých smrtelných křečích vynucuje, napsal dále Štěpánek. Možná by Švejdar s Hamáčkem měli o důvodech podobného stíhání jít vypravovat tisícům příbuzných všech obětí teroristických činů, co jich jen za poslední léta bylo, nebo statisícům okradených, znásilněných a zraněných. Asi by bylo zajímavé slyšet, jaké odpovědi by se jim dostalo, uzavřel svůj směrem k policii a k ministrovi vnitra přísný komentátor Petr Štěpánek. Štěpánkův komentář vzbudil neobvyklý počet s ním souhlasných komentářů. Ta ženská řekla jen to, co si myslí většina národa, včetně mě. Jde o invazi a střet kultur, napsal mimo jiné jeden ze čtenářů. Co milion chvilek budou demonstrace za svobodu slova, co to řekla, podepíše každý, se zbytky mozku, míní další. Napsala jsem, imigranti jsou kobylky, pokud stojíte i o moje vydání, jsem doma, napsala další čtenářka. Takže Vladimíre. V první řadě v úterý by se měl mandátní a imunitní výbor sněmovny pod vedením poslance za KSČM Grospiče zabývat tou policií, tou žádostí policie, ale měli by rozhodnout podle selského rozumu, protože ta paní Maříková neří opravdu myslí 90% národa. A co se týče toho té policie, tak policie dělá, jak chce minister vnitra. A protože my máme vnitra Al-Hamajdu, no tak se musí kriminalizovat jediná vlastenecká strana. No a my tady máme další zprávu, ve které se nám vyjádří Tomio Okamura, ale i další politici. Ale ne už o paní Maříkové. Není to už o paní Maříkové, ale v podstatě je to o přisluhovačích, zdroji, který tohle všechno páchá. A my máme ještě další zprávu. Já budu opět mluvit o Serešovi, o jeho neziskovkách, protože to je všechno propojené. Okamura se tvrdě pustil do Amnesty International. Tato sluníčkářská neziskovka napadá postup Řecka při obraně před nelegálními imigranty. Šéf SPD Tomio Okamura se na svém Facebooku pořádně opřel do neziskové organizace Amnesty International. Právě ta totiž podle jeho názoru napadá postup Řecka při obraně před nelegálními imigranty. Co dalšího Okamura uvedl, a opravdu politické neziskovky napojené na George Sereše podporují nezákonnou migraci. Český politik na svém účtu na sociální sítě napsal, že je vážně neuvěřitelné, že sluníčkářská neziskovka Amnesty International napadá postup Řecka při obraně před nelegálními imigranty. V postu pak připojil i citaci samotné organizace. Represivní opatření, která přijímají řecké úřady, aby zabránili lidem na útěku ve vstupu do země, jsou zradou řeckých lidskoprávních závazků a ohrožují životy lidí, kteří uprchli před násilím. V souvislosti s tím šéf SPD poukázal i na jisté vazby na amerického finančníka a multimiliardáře George Sereše.
Tato organizace mimo jiné dostala peníze i od Open Society Fund George Sereše. Tato organizace ale obdržela prostředky i z veřejných peněz. Musíme co nejvíce zamezit působení politických neziskovek, které podle mého názoru naší zemi škodí, a je třeba zamezit jejich financování z veřejných peněz. A pokud by tyto neziskovky podporovaly nelegální chování, je třeba ukončit jejich činnost na našem území, vyzývá Tomio Okamura. Následně se politik zaměřil na slova ředitelky Amnesty International pro evropské instituce E.V. Gedeové, která měla prohlásit, že každý má právo požádat o azyl. Podle jejich slov deportace lidí bez řádného azylového řízení může znamenat, že je pošlete zpět do hrůz války nebo je vystavíte vážnému porušování lidských práv, čímž porušíte základní zásadu non-refoulement, tedy nevracení lidí do zemí, kde jim hrozí vážné nebezpečí. Bezohledná opatření, která řecké orgány přijímají, jsou hrubým porušením práva Evropské unie a mezinárodního práva a ohrožují lidské životy. Lidé, kteří hledají azyl, jsou opět využíváni jako vyjednávací žetony v bezcitné politické hře, citoval Okamura její slova. Politik za SPD dále dodal, že imigranti přece byli v Turecku bezpečné zemi, očividně jim v Turecku nehrozí smrt a pronásledování, jdou jen za lepšími ekonomickými podmínkami, míní. Odkázal také na další slova Gedeové, která si stojí za tím, že lidé, kteří v Řecku hledají azyl, by neměli být považováni za zločince nebo za bezpečnostní hrozbu. Zde se ale Okamura jasně vyslovil. Cituji, ten, kdo porušuje zákon, je podle mého názoru zločinec. Ten, kdo nelegálně překračuje hranice, porušuje zákon, uvedl. V neposlední řadě zmínil i skutečnost, že daná ředitelka Amnesty International podpořila přerozdělování imigrantů v Evropské unii. Členské státy Evropské unie musí také daleko více sdílet odpovědnost za žadatele o azyl přicházející do Turecka, a to jak prostřednictvím finanční podpory, tak zajištěním bezpečných a legálních cest pro ty nejzranitelnější do Evropy. Evropská komise musí také akutně koordinovat jakoukoliv podporu, která může být od Řecka a Bulharska požadována, aby zajistila, že žadatelé o azyl budou mít přístup k férovému azylovému řízení. Cituje ji. V závěru pak Okamura uvádí, že je neuvěřitelné, že Babišova vláda též finančně podporuje organizaci pro pomoc uprchlíkům z veřejných peněz. Připomíná také, že SPD navrhlo změnu zákona, která zavádí povinnost transparentního financování pro politické neziskové organizace financované ze zahraničí. To je první krok, ale i ten nemá bohužel podporu ostatních stran. Kromě hnutí SPD se ostatní bojí mocného globalisty a s ním spojených českých politických neziskovek, napojených na média a státní správu, podotkl. A teď se podíváme, co říká Trikolora. Za hnutí Trikolora se k věci vyjádřila také první místopředsedkyně hnutí Zuzana Majerová-Zahradníková. Její slova byla uveřejněna na facebookovém profilu Trikolory. Cituji. V Řecku nedávno přijali zákon, který zpřísňuje podmínky pro působení neziskových organizací. Měli bychom se inspirovat. Neziskovky jsou živeny z peněz daňových poplatníků, ale často konají proti jejich zájmům. Přesně jak říká řecký náměstek ministra pro migraci, některé neziskovky si z migrace udělaly živnost. Ve všech evropských státech je to stejné, Českou republiku nevýjímaje, uvedla. Padla zmínka také o tom, že v programu Trikolora jasně píše se, že zruší dotace politických neziskovek ze státního rozpočtu. Takže to je celá zpráva. Tam je to skutečně velice napjaté, ta situace. Vladimíre, nepřipomíná ti to náhodou dobu 480 let před letopočtem, dobu Xerxese, který vyslal vojska, a ty to okomentuješ? Tak za prvé, dneska vyšla na světlo boží informace, že turecký obrněnec se snažil prorazit ty žiletkové ploty na té řecké hranici
aby tam otevřel průchod pro ty migranty, kteří se tam vrhnou a kteří jsou bráněni řeckými vojáky. Já to považuji za v podstatě akt napadení suverénního státu, protože ty obrněnce tam neměli co dělat. To za prvé. Za druhé, podle Řeků, kteří tam mají tlumočníky na těch hranicích, je až 75% všech migrantů, kteří se snaží dostat do Evropské unie přes řeckou hranici, afgánského původu. Co o tom vypoví? Dvě věci. Za prvé, nejedná se o lidi utíkající před strachem o život, protože v Afghánistánu teď právě byla podepsána mírová dohoda mezi Talibánem a Spojenými státy, podepsal to Donald Trump a představitele Talibánu. A ten druhý fakt, a ten je závod. Al-Kaida do Talibánu převážně za pomoci Američanů, co si budeme povídat, džihadisty z Islámského státu, kteří byli poraženi. A protože se jim na syrském území snažili teda se z toho území utéct, aby nebyli trestáni podle zásluhy, protože jsou to teroristé, tak se nacpali do Afghánistánu a dali se do služeb Talibánu. No, to... A tihleti migranti do Afghánistánu, ta džihadisté, když vidí, že tam jim šenka nepokvete, protože Američané se budou stahovat, nebude tam důvod dělat bombové atentáty, válčit s někým jiným, protože se mají stahovat Američané včetně všech svých pohunků, kteří tam jsou, tak nemají kam jít, nemají co dělat. A tak jdou. Z toho Afghánistánu sem jde většina těch džihadistů, které byly z Islámského státu převezeni do Afghánistánu. A toto by si Amnesty International měl uvědomit. Ale a poslední. Jestli pak víme, nebo já to vím, ale jestli pak víte, vážení, kdy a proč vznikla mezinárodní organizace. To je výmysl těch strategů nového světového řádu. Vznikl za Serešovi a podobných donátorů peníze, tedy peníze bankéřů největší. A má jeden jediný úkol. Zavádět a zanášet do všech států světa, kde tato zrůdná organizace působí, chaos, rozvracet místní režimy a připravovat půdu pro oranžové a jiné barevné revoluce, tak, jak to má naplánovaný pan Sereš a společníci, aby se ve maximálním počtu států světa dostali k moci lidé sloužící právě tak, jako ovládají celou Evropskou komisi Evropskou. A toto je nejdůležitější informace. 75% těch tisíců migrantů, kteří se snaží vecpat nelegálně do Řecka, tak jsou 75% Afghánistánců nebo Afgánců a jsou to převážně džihadisté, kteří sloužili v Islámském státu. No já ještě k tomu jenom k Islámskému státu a k Talibánu. Taliban se nemá rád s džihadisty z Al-Kaidy a z toho důvodu i Spojené státy tyto teroristy vyvážely ve velkém do postsovětských republik. Kromě toho, že samozřejmě, že se i třeba vraceli, ale i tento způsob odsunu z Afghánistánu tady existuje. Nehledě na to, že situace v Afghánistánu po volbách, kde vítěz pro amerických, samozřejmě to byly volby a přívrženci Spojených států, jsou tam v současné době dva adepti na křeslo prezidenta, protože ten, který prohrál, prohru neuznává. Takže ta situace je tam také zajímavá tolik o Afghánistánu. Ale jdeme dál. K tomu, co jsi říkala, musím říct, ty jsi řekla, že Talibán neměl rád Al-Kaidu. To není pravda. Považuji totiž za příliš radikální. To jsou jenom proklamativní vyjádření. Kde se skrýval Usáma bin Ládin? Afghánistánu, v horách, v Talibánu. Než na něj přišli,
tak se schoval do Pakistánu. Ano. Talibán spolupracuje tajně s Al-Kaidou. Jsou to stejní náboženští fanatici. A aby se ukázali pro svět v lepším světle, tak tvrdí, že jsou proti Al-Kaidě. Opak je pravdou. Musíme se naučit číst mezi řádky a musíme se naučit dávat věci do souvislosti. To je přesně to, o čem volá pan docent Valenčík, aby lidi se naučili používat analytickou část mozku. Já jsem jenom předala informace, které jsem si přečetla. Ale jistě, takže právě, jdeme... já vím, že jsem přečetla, já jenom to vysvětluju, jo, jak je potřeba se na tyto zprávy dívat. Tak analytik Tereza Spencerová je docela, myslím, jako odborník v této oblasti. Podíváme se teda na další informaci, která zase já se bude, věřím, bude pořád k tématu Řecko. Řecko a novodobé Termopily. Takže jak vypadá operace Evropské unie? A to je zajímavé. Loď vysadila nelegální migranty na řeckém ostrově. Nechte to radši na Řecích, Hruší, Zuří, Zahradil. Europoslanec za ODS Jan Zahradil se na svém účtu na sociální síti vyjádřil k situaci s migranty. Konkrétně jej zajímalo počínání dánské hlídkové lodi, která měla odmítnout instrukce svého velení. Co se stalo? Zahradil na svém Twitteru se rozčiloval nad chováním posádky lodě, která se součástí takzvané operace Poseidon, která je součástí operace Poseidon. V příspěvku uvedl i své doporučení. Dánská hlídková loď, součást operace Poseidon, pod Frontexem odmítla instrukce vlastního velení odtáhnout člun s nelegálními migranty mimo řecké teritoriální vody a vysadila je na ostrově Kos. Nechte tu ochranu vnějších hranic Evropské unie radši Řekům, napsal na Twitteru. Ke svému tweetu pak poslanec Evropského parlamentu připojil odkaz na článek, v němž je celá situace popsaná. Nedávno se objevily informace, že dánská loď hlídkující v Egejském moři odmítla rozkaz odsunout zpět migranty, kteří byli zachráněni. Informovala o tom dánská veřejnoprávní rozhlasová a televizní společnost DR. Policejní šéf Jens Meller DR prozradil, že posádka zachránila 33 migrantů mířících do Řecka v gumovém člunu. Následně posádka dané lodi obdržela radiový příkaz z velitelství operace Poseidon, aby dotyčné vrátila zpět do jejich člunu a odtáhli je z řeckých vod. Posádka však rozkaz odmítla uposlechnout, jelikož věřila, že by to ohrozilo životy migrantů. Velitel usoudil, že je rozkaz neopodstatněný, řekl Meller a dodal, že se mu nakonec podařilo daný rozkaz zrušit. Zachránění migranti tak byli převezeni na řecký ostrov Kos. Článek DR, který byl zveřejněn ve čtvrtek večer, však neuvádí, kdy k incidentu došlo. Připomeňme, že řecká pobřežní stráž má rozkaz pokusit se zabránit migrujícím lodím překročit námořní hranici mezi Tureckem a Řeckem. Atény zintenzivnily bezpečnostní opatření na hranicích poté, co Turecko minulý týden oznámilo, že již nebude bránit migrantům při cestě do zemí Evropské unie. Turecko po zhoršující se situaci v syrském Idlíbu uvedlo, že již nebude schopné zastavit příliv migrantů a uprchlíků. Otevřelo své hranice s Evropskou unií, počemž se do Řecka hrnuli tisíce migrantů. Na hranicích jsou stovky policistů, byly nasazeny i řecké vojenské jednotky. Ankara také zapojila asi 1000 policistů speciálních jednotek, aby zabránila řeckým pohraničníkům ve vytlačení uprchlíků z hranic na turecké území. Dříve turecký vůdce vedl telefonické rozhovory s německou kancléřkou Angelou Merkelovou, během nichž informoval ji o dohodě s Ruskem o Idlíbu a vyzval k revizi migrační dohody mezi Tureckem a Evropskou unií, uvedli v administrativě tureckého vůdce. Prezident telefonicky informoval Merkelovou o dohodě s Ruskem o Idlíbu a poznamenal, že bude chránit civilisty, tureckou armádu a zajistí stabilitu
v regionu. Vyzval také k revizi migrační dohody mezi Tureckem a Evropskou unií, protože předchozí dohody již nefungují, uvedla Erdoganova administrativa v prohlášení. Erdogan také obvinil Řecko z toho, že porušuje mezinárodní právo a lidská práva tím, že zabraňuje přechodu uprchlíků přes svou hranici v rozporu se Ženevskou úmluvou z roku 1951 a zákonodárstvím Evropské unie. Vladimíre, to je konec zprávy, prosím, jestli tomu něco chceš. Z toho jasně vyplývá jedna věc. Za prvé, jestli se nemýlím, tak když jednal Erdogan o té situaci v Sýrii, tak jasně Erdogan slíbil, že uzavře brány a že nebude pouštět další migranty. Erdoganovi se nejedná. On vydíral dost dlouho Evropu za ohromné částky finanční, aby ty migranty teď, protože má velmocenské choutky a nedaří se v té Sýrii tak, jak by si to tak pustil, ty migranty otevřel. Nejhorší na tom je, že otevřel věznice, kde jsou ty nejhorší džihad, držel pod zámkem, nejenom v těch táborech. Na druhé straně, ty si tam říkala, že neposlechl rozkaz. To byl člen pobřežní hlídky, nebo co to bylo za loď? Jak? No to bylo, to bylo v rámci Frontextu. Frontex, tak. Protože jestliže by to byl voják, tak neuposlechnění rozkazu je v podstatě polní souhlas. A tady aspoň vidíme jednu věc. Celý Frontex, který má hlídat vnější hranice Evropské unie, je nástroj na vybírání peněz a skrytou institucí na pomáhání migrace. Frontex by měl být naprosto zrušen, měli by dostávat ty peníze, které dostává Frontex, by měli dostávat z jednotlivých států a ti by měli zákonů té, které evropské země. A v každé Evropě zákony jsou v souladu s Evropskou unií, to znamená, že nelegální přechod hranic je zločinem. Bohužel, u nás je to jenom přestupkem, jak si Hamáčkovo ministerstvo vymohlo. To není trestný čin, u nás je nelegální přestupkem, kde je maximální trest 5. Takže no tak je to tak nastavený pro nový světový řád. Ano. Podívej se, máme tady koronavirus, máme tady krizi na Blízkém východě, na hranicích s Evropskou unií. Máme tady obrovské cvičení vojenské defense, kterého by se mělo zúčastnit vůbec nejvíce vojáků spojeneckých NATO. Takže tady to všechno vede k oslabování Evropy, aby řekla téměř zničení a vyvolání konfliktu s Ruskou federací. Další zpráva. A kdo zatím stojí? Pořád se bavíme o věcech, které se točí kolem zrůdy, 90-leté zrůdy George Sereše. Ale kam neustále George Sereš zatím nestojí. To je jenom viditelná figurka nového světového řádu. Tak je to takový organizátor toho. Protože ty, co to organizují, tak ty lidi neznají. Ty nejsou známi na veřejnosti. No samozřejmě. Ty zásadně nikde nevystupují. Sereš byl vybrán jako taková hlásná trouba. To se lidi ptají kolikrát, kde na to tolik peněz bere. Ale to nejsou jeho peníze. Částečně ano, ale on je dostane zpátky z těch neziskovek a od těch migrantů. Ale je to spekulant. Je to průtoková karma. Tam peníze plynou od těch, co drží 98% světových peněz. Tyhle ty bankéři, těch 13 rodin. A ti mu tam spou přes jeho účty peníze do různých tyhle ty vlastizrádné spolky. To jsou stejné peníze, které zapříčinily první světovou válku, zapříčinily druhou světovou válku a také současnou krizi. Ale nejenom to zapříčinili velkou říjnovou revoluci. Tak dobře, tak všechny důležité konflikty. Všechny důležité konflikty dělají tyhle ty peníze. Tak podíváme se na článek Ivana Davida. Návod George Sereše pro poslance nejen Bundestagu, jak argumentovat v případě ruských válečných zločinů v Syrii.
a točíme se zase na Blízkém východě. George Sereš sepsal osobně článek pro středeční Financial Times. Včera jsem slyšel mladou zapálenou poslankyni za německé zelené Agnesku Brugger mluvit při přímém přenosu z Bundestagu a až na obhajobu Erdogana snad citovala tento článek, který jsem před chvílí četl. Mluví o sobě Ivan David. Titulek zní: Evropa musí stát po boku Turecka tváří v tvář Putinovým válečným zločinům v Sýrii. Dovoluji si vám předložit celý Serešův článek proložený vlastními komentáři, která jeho tvrzení uvádějí na pravou míru. Miliardář a měnový spekulant, který je předsedou a zakladatelem Sereš Fund Management a Open Society Fund v článku píše: Od začátku své intervence v Sýrii v září 2015 se Rusko nejen snažilo udržet svého nejvěrnějšího arabského spojence, syrského prezidenta Bašára Asada, rovněž chtělo znovu získat regionální a globální vliv, který ztratilo od pádu Sovětského svazu, napsal Sereš. Ve skutečnosti je to tak, že Asad se dostal do konfliktu s Tureckem již v roce 2009, kdy se Turecko snažilo prosadit možnost, aby muslimské bratrstvo mohlo kandidovat ve volbách. Jde o odnož stejné organizace, která se chopila moci v Egyptě po takzvaném arabském jaru a která byla posléze svržena vojenským převratem. Erdogan tuto organizaci podporuje a používá ve svém snu o obnovení Osmanské říše. Sereš dále píše: Vladimír Putin se snažil využít nepokoje na Středním východě k vymazání mezinárodních norem a pokroku v mezinárodním humanitárním právu, ke kterému došlo od druhé světové války. Vytvoření humanitární katastrofy, která změnila téměř 6 milionů Syřanů v uprchlíky, nebylo vedlejším produktem strategie ruského prezidenta v Sýrii. Byl to jeden z jeho hlavních cílů. Odvážné tvrzení. Jediný prezident, který cíleně vyrábí uprchlíky, je sám Erdogan. Vzhledem k jejich výhodné zobchodovatelnosti a možnosti nátlaku na Evropskou unii, jak vidíme v přímém přenosu. A dále cituji. Věřím, že pan Assad je nejvíce barbarským vládcem, jaký svět viděl od Josefa Stalina. Nebo Josifa. Když jeho vlastní lidé povstali proti němu, vyvinul vojenskou strategii, navrženou tak, aby způsobila co největší poškození jeho civilních oponentů. Záměrně zacílil na nemocnice, školy a školky a pokusil se zabít nebo zmrzačit ošetřovatele a lékaře. Použil jedovaté plynové a chemické útoky v průběhu konfliktu, který zanechal více než 500 000 mrtvých. Pan Putin mu mezitím poskytl leteckou sílu, bez níž by pan Assad nemohl provést svou strategii, napsal Sereš. Stále opakované mantry o Asadových chemických útocích, který se nelogicky dopouštěl to vždy. To říká David. Ano. Tak to musí říct. Já jsem si, že to říká Sereš, víš? Ne, to říká David. On říká, že to bude prokládat. Já se snažím měnit hlas, teda Vladimíre. Jestli mi nerozumíš, já to budu vždycky říkat. Takže teď je to komentář pana Davida. Stále opakované mantry o Asadových chemických útocích, který se nelogicky dopouštěl vždy, když zrovna postupoval a hned byl důvod poslat na něj pár amerických raket. Opakovaně bylo prokázáno, naposledy v Důmě, že žádný chemický tok se nekonal, útok zřejmě, a byl fingován v vozovkách bílými přílbami. Sereš dále tvrdí, že v květnu 2019 Rusko bombardovalo 4 nemocnice za 12 hodin, jak je podrobně uvedeno ve vyšetřování New York Times. Jenom 26. února 2020 bylo podle OSN za jeden den zaměřeno 10 škol, včetně mateřských škol. Místní zdravotničtí činitelé tvrdí, že od doby, kdy syrský režim a jeho ruský spojenec zahájili v dubnu 2019 kampaň na opětovné dobytí Idlíbu, bylo bombardováno nejméně 49 zdravotnických zařízení. Další šetření naznačuje, že počet může být až 60. A komentář pana Davida.
V Idlíbu, stejně jako předtím v Aleppu, byl zřejmě každý druhý dům nemocnice, škola nebo školka. S nadsázkou by se dalo říci, že tolik nemocnic, co jich bylo Asádem vybombardováno, není v celé Evropské unii. A stále se opakující záběry bílých přilep, které zachraňují stále totéž dítě. Ne, že by se při bombardování, že by nedocházelo k utrpení lidí, ani bych si to nedovolil zpochybňovat. Upozorněte mě však, jestli podobné odstavce, psal pan Sereš, v době, kdy americká armáda bombardovala Mosul či Raqqa, kde také zemřelo mnoho tisíc civilistů. Mimochodem, tyto města de facto sprovodili ze světa. Tak to je moje, jenom můj dodatek. Dovoluji si na podporu svého názoru použít citát německého historika G.C. Aliho. Vojenská akce vlády Asáda a Ruska v severní Syrii je nevyhnutelná. Nevidím jinou alternativu. Idlíb je teroristické hnízdo. Jsou tam bojovníci z fronty Al-Nusra, kteří nedávno ostřelovali Aleppo. Současné útoky syrské armády na Idlib také nezanechaly více mrtvých než útoky, které bez jakýchkoliv komentářů provedly Irák a Spojené státy, aby v létě 2017 osvobodili Mosul, napsal Ali. Sereš dále uvádí, že Rusko během konfliktu v Idlíbu zacílilo také na nejméně 14 táborů, ve kterých byly během války ubytovány interně vysídlené osoby. V posledních týdnech se útoky na tábory poblíž tureckých hranic znásobily a tisíce lidí se tlačily směrem k tureckým hranicím. To spanikařilo Ankaru, což ji přimělo povzbudit uprchlíky, již pobývající na půdě Turecka, aby směřovali k Evropě. To zase vyvolalo uprchlickou krizi na turecké hranici s Řeckem. Komentář pana Davida. Ve skutečnosti je to tak, že Turecko uprchlíky z Idlíbu, jejichž milionové počty mimochodem ruské zdroje dementují, do Turecka nepouští a Syřany z Turecka cíleně vyhání. A to i za pomoci pogromů, jak je doloženo ve videích. Kromě toho propouští z vězení kriminálníky, kteří mají jedinou šanci, jak uniknout vězení, a to je překročit hranice do Řecka. To však nejsou Syřané, ale převážně Afgánci, Pakistánci a lidé z Afriky. Sereš dále tvrdí, že syrská občanská společnost a mezinárodní skupiny pro lidská práva opakovaně zdůrazňovaly tyto systematické zacílení na civilisty a základní civilní infrastrukturu, ale bez úspěchu. Tak vzhledem k tomu, vzhledem k tomu, že Rusko je stálým členem Rady bezpečnosti, využilo své veto opakovaně 14krát od začátku války v Sýrii, aby blokovalo úsilí o pohnání k zodpovědnosti. Toto veto spolu s Čínou zabránilo přijetí rezoluce podporované 65 zeměmi a zbytkem bezpečnostní rady, který by předal válečné zločiny spáchané v Sýrii Mezinárodnímu trestnímu soudu. Ale komentář pana Davida. Zajímalo by mě, co je syrská občanská společnost, kromě území ovládaných kurdskou samosprávou, do turecké agrese na podzim 2019 byly v oblasti, v níž ustoupila Asádova armáda, obsazené džihadisty, včetně struktur Islámského státu. Jedinou vládou, která vytvořila vojenské síly na obranu civilistů uvězněných v Idlíbu panem Asádem, a to cituji opět Sereše a jeho ruským spojencem, je Turecko. Takže to je jediná vláda, která vytvořila vojenské síly na obranu civilistů. Letecké údory ruských letadel, Moskva odmítla svou roli, konce minulého měsíce zabili 34 tureckých vojáků. Turecko se však neodvážilo napadnout Rusko přímo, protože ruské letectvo je silnější než turecké. Rusko má jaderné zbraně a Turecko ne. Turecko se místo toho rozhodlo odvetu proti Asadovým silám pomocí vojenských bezpilotních letounů. Tak se Putin beztrestně zbavil obvinění z vraždy, pokračuje v obžalobě Sereš. Tak teď cituji pana Davida, no to už je cynismus nejvyššího druhu, nazvat válečného zločince Erdogana ochráncem civilistů, ale
Opět, tyto věty jsou slyšet z úst amerických politiků, dokonce samotného prezidenta Trumpa. Hele, kdo tu vrtí psem. Jakoby turecká armáda nebombardovala civilisty v kurdských oblastech Sýrie a Iráku, dokonce s použitím bílého fosforu, který zakazuje úmluva o zákazu chemických zbraní. Sereš pokračuje. V roce 2014 jsem naléhal na Evropu, aby si uvědomila své priority i hrozbu, že Rusko sleduje své strategické zájmy, i když v jiném kontextu a geografii Rusko napadlo Ukrajinu s vědomím, že Evropa se bude snažit vyhnout jakékoliv konfrontaci s Moskvou. Cituji pana Davida. Ano, ano, Rusko napadlo Ukrajinu, žádná občanská válka proti vlastním lidem, žádné záhadné střílení na Majdanu, žádní upálení v Oděse, ale hrůzo, Krym se stal opět ruským, jak vždycky byl, od té doby, co ho Rusové dobili od Turků, bez jediné kapky krve, na základě referenda místních obyvatel, a to asi vadí nejvíce, cituji Sereše. To, co se nyní děje v Idlíbu, však nyní probíhá stejným způsobem. Evropa se vyhýbá konfrontaci s Ruskem ohledně své politiky v Sýrii, když by se jí měla postavit. Evropa se zaměřením na uprchlickou krizi, kterou Rusko vytvořilo, řeší důsledky, nikoli příčinu, píše Sereš dále. Cituji pana Davida. A přitom příčina je stejná jako vždy. Může za to Putin. To on zřejmě podporoval ve verzi pana Sereše Islámský stát, nikoli Turecko. Kradenou ropu nekupovali od džihadistů z Islámského státu Erdoganovi příbuzní, ale Putin osobně. Sereš nám dále káže, že Evropa, která chce omezit příliv uprchlíků, musí uznat, že Turecko již neslo nátlak na bydlení milionů Syřanů vysídlených z jejich země. Turecko již na svém území sídlí 3,5 milionu syrských uprchlíků, tedy míněno asi hostí. Nemůže absorbovat další miliony, které tlačí pan Asad a Putin k jejím hranicím. Takže ano, ano, slovo o velkorysém výpalném 9 miliard euro ročně, které měl Erdogan použít na péči o uprchlíky a místo toho vyzbrojoval jak svou armádu, tak spřátelené džihadisty. S nimiž provedl 2 agrese do Sýrie a jednu do Iráku. Nyní provádí za evropské peníze svoji 3. invazi v Sýrii nazvanou Štít jara. Evropa by neměla zapomenout, zřejmě tady ano, cituji pana Sereše, Evropa by neměla zapomenout, jak může Turecko zacházet také se svými vlastními lidmi. Být svědkem bezohledné síly, kterou použilo proti Kurdům, ale alespoň s ohledem na Sýrii si Turecko zaslouží evropskou podporu, píše Sereš. Kurdové jsou i pro pana Sereše pouze kolaterální škody. Jejich stovky tisíc uprchlíků z Afrínu a Rojavy, stovky mrtvých civilistů i bojovníků, zabraná zem a v uvozovkách etnické čištění by neměly být pro Evropu pranepatrnější překážkou, aby Erdogana podpořila, jak shrnuje George Sereš v posledním odstavci svého článku. A ten si přečteme teď. Evropa by se proto měla snažit podpořit vyjednávací pozici tureckého prezidenta Recepa Tayyipa Erdogana s panem Putinem ve snaze dosáhnout příměří, který by zachránil bezpečnou zónu v Idlíbu pro syrské uprchlíky. Doufám, že by to také postavilo válečné zločiny pana Putina do středu evropské konverzace. Takže tolik. A ještě je tady dodatek od pana Davida. Ano, válečné zločiny Putina, které páchá z čisté potřeby, na rozdíl od Erdogana, který se v potřebě obrany tu a tam dopustí přehmatu. Člověk se pak už nemůže divit, že všemožné neziskovky, které mají podobné články jako povinnou četbu, už mají dvojí metr tak zažraný pod kůži, že každý, kdo na toto quod licet lovi, non licet bovi, tedy co může Bůh, tak jo, je to tam takhle napsané. Co může Bůh, nemůže vůl.
Přeložila jsem to. Upozorní, vytočí je k nepříčetnosti a je okamžitě zařazen na seznam dezinformátorů. Asád má před sebou mnoho domácích úkolů. Chce-li sedět v židli pevně. Zrovna u Kurdů by mohl konečně uznat, že školství ve vlastním jazyce není zločinem proti sjednoceným Arabům. Ale tak velkoryse přehlížet zločiny jednoho diktátora a druhého srovnávat se Stalinem jen proto, že je v NATO a je to v uvozovkách náš skurvisin, pozor, tak ho označil, jak označil spřáteleného diktátora Batistu americký prezident Roosevelt. Takže to jsem citovala Roosevelta a doporučoval ho Evropě jako partnera místo zločinného Ruska. To je vrchol cynismu. To je konec článku, který byl delší, byl ovšem vypovídající o tom, odkud fouká vítr. Takže Vladimíre, prosím. Já k tomu nemám co říct, protože všechno tam komentoval pan David a já se v tom ani neorientuju. Takže dobře. Já k tomu nic nemám. No a vzhledem k tomu, že máme již teda počase, který nám je vyměřen, tak je otázka, mám tady ještě nějaké zprávy? Dobře, máš toho tedy dneska už jaksi dost. Vážení milí posluchači, vzhledem k tomu, že nám vypadl internet, omlouváme se, nemůžeme za to přerušení, které bylo opravdu nepříjemné, a nicméně podařilo se to napravit, tak řeknu zaplať pán Bůh. A to je od nás ze studia Beta všechno. Já se s váma loučím. Zvu vás ještě samozřejmě na další pořad, a sice na nekorektní fejeton Ivana Votavy. Doporučuji. A jinak mějte se moc fajn a příští týden opět v neděli se uslyšíme u komentovaných zpráv a mezi tím v týdnu ze záznamu samozřejmě také. Takže dobrou noc. Dobrou noc.